Dobrý večer, já jsem Tonia Graves a vítejte zás do Drive na očku. Dnešní hostu mám legenda českého punkový scénu, tak nějaký, jak ho říká Petr Hošek, nějaký mučo, tak já říkám kámo, dámy a pánové ze Plexis, Petr Hošek mučo. No, mučo, tak známe jako milion let, ale musím říct, že jsem nikdy neviděla Plexus, ale vy jste tady jako 34 roku? 34 let to si jdeme, no, no, no. Přesně v srpnu to bude 34 od prvního koncertu. Přesně v srpnu. Nebudeme k tomu dělat nějaký jakoby, velký koncert, jako nějaký to, ale prostě tak nějak si to oslavíme jako Vlade Houlince. Slavit budeme až těch 35, jestli si to režijem. No, dobrý. Tak nejenom Plexus, jako taky jsou Maradona Jazz. Ano. A tak jako další, jako, nebo jenom hlavní Plexus, Maradona Jazz? Já tě trošičku poopravím, Plexis. Jo, sorry. Ne, prosím tě, Maradona Jazz samozřejmě dál hraje, ale já jsem se rozhodl, jako, že budu opravdu fungovat jenom s Plexisama, protože on je to potom strašně rozdělený, jakože se nám míchají křivty jakoby dohromady a prostě pro mě ten Plexis je opravdu srdeční záležitost jakoby číslo jedna. A třeba když jako mám čas a někde kluci z Marzeny hrajou, jak mám chuť se tam podívat, tak tam přijdu, něco si pustím, ale jako oficiální člen už jakoby nejsem. Aha. Já jsem myslel, že jako Maradona Jazz bylo jako i jako tvoji tvorbu? Nápad to byl můj, ano, to je pravda. Ale prostě říkám, už toho bylo moc, ale mě to prostě hrozně se křížily ty termíny. A to bylo to už takové jako smrtící, jakože prostě z jednoho do druhého hop. Jo, že prostě tak sama to zná, jak je to příjemný, že? No, a nový deska nedávno bylo se Splits. My jsme koncem listopadu jsme vydali u Papagaj Records vlastně sedmý album, který se jmenuje Kašpar v nesnázích. Je tam 10 úplně nových songů na vinilu a na CDčkovém vydání je plus ještě 6 bonusů, který dělají naši kamarádi, vlastně covery z minulých desek, tak, jak by to jako udělali oni, jako prostě podle svýho, takže to je jako CD bonus a jinak je to prostě vinyl i CD, takže. Můžu se ptát, kdo dělal nejlepší cover, kdo je nejlepší cover na ten CDčko, ten já bonus? Já nechci samozřejmě někoho vyzvědávat ani to, ale mi se nejvíc líbí asi na Šrot. No, ale jako hrají ty spolu občas s tím Maradona Jazz, že jo? No, tak jasně. No. No, a tak můžu se ptat, proč, nebo odkud pokázal přezdívku Mučo, protože máma asi neřekne, hele Mučo, dáš se polívku? Ale taky už se taky zvyká, tak Mučo vzniká z toho. Já jsem jako jeden čas strašně prostě ulítnul prostě jako na všem, co je z Mexický, a všechno, a mučačo, a tohleto. A jako, že mučo znamená vlastně hodně, no a já celkově jako jsem někdy až příliš, takže hodně. Takže mi prostě začali říkat mučo, takže asi takhle to bylo, no. Tak jsem potom i splnil ten sen, že jsme do toho Mexika opravdu několikrát jeli a několikrát jsme se tam zablbnuli a už mi to nás zůstalo prostě, no. No. A hrál jsi tam někde? Nehrál. Nehrál jsem tam, vyváděl jsem tam. My se vrátíme hned po videoklipu. Budete se líbit a já se vrátím s Petr Hoškem Mučo z Plexis. Ahoj, my jsme zpátky a stále se mnou Petr Hoška, Mučo. A teď bych se ptala na něco, které asi jako musel vyprávět milionkrát.
ale nedávno si byl v vážný autonehoda. No tak bylo to bohužel to bylo ještě přímo na Štědrý večer, nebo na Štědrý den se nám stalo, tak jsme se vraceli z koncertu s Třebíčem a do cesty na dálnici nám běhl kamec, prostě prase divoký a prostě už tomu střetu nešlo zabránit, takže jsme nějak trošku babitý a bohužel naše teda kamarádka, přítelkyně, to nějak prostě to nahoru nepřežil. Tak já na tím jsem, jakož jsem už o tom jako několikrát vyprávěl, vždycky jsem na to vzpomínal prostě strašně, strašně smutně, prostě nemluví se mi o tom hezky, ale uděláme ji teďko na podzim, bychom chtěli udělat taky koncert v pražském klubu Vagon, kde budeme prostě na ní vzpomínat, tam proběhne nějaká sbírka prostě na jednu organizaci a ne, takže tam prostě potom přesné datum ještě nevíme, ale bude to všude vidět a všude, takže kdo bude chtít, tak samozřejmě jak přijde podpořit, jako jo, to bude koncept logo a prostě nerad bych se k tomu vracel, je to takový strašně smutný prostě, no. No. Tak sorry, to jsem... Ne, to se jako v pořádku, to je jako... No. Byli i novináři, kteří se na nic nedávno neptali, kteří vůbec nevěděli ani, že je nějaká skupina, víš. No. Ale třeba jako mluvíme o něco jako veselější. Nedávno měli jste koncert Futuru. To byl křest právě ty nový věci. Ano. A jak to bylo? Tam to bylo super, protože my jsme vlastně hráli v nový sestavě, teďko hráme novou sestavu, protože já jsem díky tomu vlastně potom zranění jsem jako, jak jsem prostě blbě už hraje, prostě pravá ruka už tak jako neslouží, tak jsem vzal jako nový basáka Edu Frelicha, který jako hraje opravdu bezvadně, takže tam s ním byl vlastně takový první koncert, byli jsme z toho trošičku jako, měli jsme z toho trochu strach, protože ten samý den měl v Akropoli koncert Vysací zámek, jsem říkal, ty jo, to jsou úplně ty samý lidi, že jo, jo, takže prostě, teď je to, ale ne, bylo úplně plno, ty lidi byli fantastický a prostě mě se to strašně líbilo, musím říct, že od té doby jako prostě to jde strašně nahoru, že ta kapela prostě si sedá samozřejmě, jako už jako ty první koncerty jsou taky, jako, víš co, ještě, jako taky jsi roztěkanej, jako, že jo, já teď prostě vím, že prostě, že to, já teď přijďte se podívat, jako teď je to prostě super. No, tak jako to věží. A já mám krásný vzpomínka z videoklip Monkey Business. A písnička Midlife Punk's Dilemma. A nevím jako akorát, kdo měl ten nápad. Rusák. No to byl Rusákový nápad. To byl Rusák. Ale v všechny ty sestavy, jako hráli jste jako někdy společně v nějakým společný kapelo, jako byly tam ty midlife punks? Ne, jsme se jako, všichni jsme se velmi dobře znali, prostě ať už to bylo prostě Ivan Pelikán, že nebo Honza Peterka, nebo prostě právě Rusák, tak všichni jsme byli jako dlouhodobí kamarádi, jako od prostě ještě za dob jako bolševika, že jo, prostě v roku 80. Dva už jsme se nějak znávali. Třeba Rusák s nám, kdy dělal přehrávky, když si do Plexisu. Ale takhle prostě spíš jsem byl jako velký kamarádi. Jako no. A co myslíš jako letos, jako 2018? To je skoro jako rok comeback kapely. Tak jako, jak myslíš jako na tohle? Jako, když ty máš kapelu 34 let no. a všichni jako, my jsme dělali pauzíčka, ale jako máme comeback. No, já nevím, hele, no prostě, my jsme nikdy jako nic jako nedělali jako moc dopředu a to nestalo, spíš stále jako jak to přišlo, jak tak to přišlo. A třeba comeback, abych to nenazýval comebackem, prostě je to furt jít za někam dál, prostě jako dopředu, jako to mě vždycky bavilo. Na podzim třeba chystáme, pojedeme turné s Vysáčem a na to se těším moc, protože to jako, jsou kluci jako super, že prostě. A byla to vlastně i jen jako v podstatě první z prvních punkových kapel, co jsem kdy v životě jako viděl, jako někdy jako 15 letý
jako to je takový smrad, dá se říct, jako... Pohodě, jako, my jsme na pozdě, na sedmičce hráli Vysací zámek a ty vole, co to je, jako ježišmarja, to se mně líbí. A od té doby prostě nějak to sleduje, tak jsem docela rád, že teďko zase bude moc, jako, vždycky jezdím ob dva roky, tak teďko to vyšlo, no a dál se ho vidí, že jo. Tak. Děkuji moc, Petr Hoška, Mučo, za dnešní návštěvu. A my se uvidíme příští týden na stejné místo tady v Drive 10 hodin na očku. Ale co hledáš? Něco k jídlu. No jo, tak jako. Mám hlad jako kráva. Hele, máte rádi medvídky? Jako teddy bear? Medvídky nej. No, nějaký. Ale ne k žrádlu. Tak všeobecně, třeba plyšovýho. Jo. A já si pozvu jednou takovýho plyšáka, on teda trošku přerost. On má 105 kilo a je to nejúspěšnější český strongman. V kategorii do 105 kilo, ale on to kombinuje, ve světě si dává jakoby i jiný výzvy. Hele, Jirka Tedit Kadlčík. Aha. To něco ty? No, hele, jako každý den jako jsme blíž a blíž do té Mighty Sounds. A dneska přichází takový pilzenská kapela, které jsou docela mighty, že mají jako 7 lidí, 7 členový kapelo, to je uh-huh. Mighty Big on the stage, jo. Ale se jmenuje Cheers. Na zdraví. No, na zdraví. No a protože by Andy Warhol oslavil 90 let, pozval se Vír Houšku, což je absolutní fanatik Andy Warhol. Ten ví o něm úplně všechno, jaký to leťák používal, všechno. A hlavně tu Míra dlouho nebyl, takže to jsem rád, že zase... Nebyl. On ví všechno, Míra, zeptej se o to. No tak jo. Mám hlad. Zábavu až na dřeň vám přináší Budweiser Budvar.